Dneska děláme wirelifting. To dáme dva dráty. Dráty se vždycky takhle jako prohnou a hodí se tady na tu klipsnu. Čímž vlastně dostaneme ty kytky mezi ty dva dráty a už to neláme vítr a tak podobně. Místo těch klipsnů. Klipsen je tady hřebík. Utíká tou řadou, dělá toho co nejvíc, protože není placený hodinově, ale od kytky.